Vy, co jste to včera viděli, tak už tušíte, o čem mluvím, vy, kteří ne, tak teď budete překvapeni. Protože se startovním číslem 12 přichází Denisa Koniová s choreografií tančního stylu Calypso. Já jenom řeknu, že představte si k tomu tanci poloprázdnou vesnickou diskotéku, tak zhruba půl třetí ráno, a na parket vtrhne místní borec. Je to lamač dívčích srdcí a bude tvořit umění. Enjoy! Sebou hodnocení B2S Solo starší. Porodci budou zase potřebovat.